Čau, ovečky z Dčka. My! No nic, ovečky z Dčka necháme bejt. My vás zdravíme u dalšího videa na kanále Táta a Adélka. A máme tady unboxing, konkrétně od výrobce Hexbug. A tady v té krabičce, Adélko, je pro tebe překvapení, hele. Nekoukej. My tam totiž máme hračku, kterou nám zaslali, že si s ní jako máme trošku zahrát. A pozor, protože vy jednu, samozřejmě novou, zabalenou, můžete vyhrát. Víc se dozvíte po intru. Tati, já už to chci vidět. Ty už to chceš vidět? Hele, takže pozor, unboxing. To znamená, otvíráme krabičku a Adélka vytahuje. A ještě tady arena. A arena. Takže máme rozbaleno, ale přečeno vybaleno z krabice a jdeme se podívat na to, co to je. Já si mám teda rozbalit to menší, jo. Tady nám píšou, rozvibruj bláznivé postavičky a pobav se s jejich legračním pohybem. Vlož nanobrouka do základny, vyber si oblíbený motiv, papírové postavy a zábava může začít. Postavičky ožívají pomocí vibrační technologie v nanobroukovi. Jo? Takže já si myslím, že to je asi teda, tady můžeme udělat takhle detailně, to by mohl být ten nanobrouk. A tady by měly být teda nějaký, jako je ten mystery box, to znamená, že uvnitř budou nějaký postavičky s tím, že už jednu máme danou. Já mám tady konkrétně nějakýho zeleného úplně jakože fakt jako, jo, bojovník. Tady máme kapitána a tohle to vypadá nějaký sekuriták, no je vyložený, ale fakt jako prezident, od prezidenta, vidíš to? To je normálně ochránce prezidenta, tady máme piráta, takže minimálně už máme jednoho, druhýho bojovníka, tady máme třetího a tady máme ještě jako navíc dva. A tady něco je? To něco je, no to je návod, to už mám přečeno. A plus tady, to je důležitá věc, tady máme arénu. Výborný je, že arénu si můžete klidně udělat vlastní, ale my samozřejmě... Tam je něco uvnitř toho návodu. Tam je něco uvnitř, jo? Tam je návod. Ne. Jo, fakt. Uvnitř návodu je návod. Tak, hele, Adélko. Chceš si rozbalit to větší nebo to menší? Tak jdem škubat, Škubej. Škubem. Pořádně to doškubej. Také to tady nespadne, prosím tě, ale... Škubej. Samozřejmě odpadky. Odpadky přidíme, to je jasný, že jo? To je jo. Tak připrav si to tady nějak. Tady plast, to hodíme do plastu, to je jasný. Tady je návodný. Hele, tady jsou panáče, které všechno můžeme najít. Ježíte se randat, jo, podívejte se na to. Takhle vypadá ten nanobrouk. A on má takový gumový nožičky, to zabereme úplně krásně, jo. Uděláme takový trik. Jo, je to vidět. Takže, a on má takový krásný gumový nožičky a jak se to zapne, až to zapne tady dole, tak to prostě takhle jakože vibruje. Dobrý, tak zatím to vypneme. A musíme to i postavit. Musíme to postavit, to je jasný, podíváme se na návod. Jasně, to všechno chápem, dobrý. Tak jo, takže to dáme taky sem. No a my si jdeme hrát, tak my vám pustíme asi nějakou hezkou písničku, než to tady poskládáme. Takže nanobrouka vezmeme a strčíme ho takhle do té kostičky. Jestli se mi to povede teda, jo? Možná takhle spíš, ano. Takhle ho tam narvem. Jak jsem tam dal toho předtím? Jo, takhle. Jo, on tam takhle krásně zapadne a tím pádem vám vznikne takováhle postavička. A na tu mi dáme tenhle ten papírový. Tak který ho si chceš nechat teda nakonec vybrat? Ty máš toho sekuritáka, jo, jsi nechala. A můžu tak... už rozbalit ty gumičky? Zkus to, jestli to zvládneš. Mám motor. Tady je gumička, sundáváme gumičku. Třídíme odpad.
jasně, hlavně to neroztrhni. Jo, já už to mám. Takhle. Tak Adelko, podívej se, takhle vezmeš, odděláš si to. Ano. Máš, tohle to, odděláš. Uděláš si z toho takovýhle. Já už chápu. Obdelníček. Už chápu taky. Čau, já se bolím. No vidíš, jak to máš dřív než já, to ještě nemám. Tak. Koukni, krabička. Hustý. A nasazujeme, nasazujeme. Můžu to vyhodit, už tohle? Tohle můžeš, no. Zasky to rozstřiť. Jo. A máme vlastně takovýhle bojovníka, jo. Akorát víš, co je docela vtipný, že já to musím vyndat. Teď ti musí tohle to už vyndat. To mi nějak jako nedošlo, to je chyba začátečnická, my to musíme teď nejdřív zapnout. A potom tam teprve dát prosím vás toho, jo. Máš zapnuto. A pak to tam takhle nasadíme. Ono nám to hezky vibruje. Tak. Ono mi to tam zapadlo. Arénu máme připravenou. Takovouhle jako přírodní arénu máme připravenou. Tady hodíme bojovníka sem. Už vibruješ? Jo. Tak pozor. A co tohle? To se potom podíváme, to je ten mystery box. Tam budeme mít ještě další dva. Já myslím, že já jsem ready, takže já dávám svého bojovníka na svoji polovinu a jedem! Ono je to z kopce. Ono je to z kopce. Takže oni nám takhle budou padat, oba dva. Takže to musí být na rovině, jo? To je úplně jasný, musíme udělat rovinu. Máme rovinu? Já myslím, že teď už jo. A tak. Zatím, co ty budeš vibrovat, tak já se budu koupat. Ne, zatím, co já budu vibrovat, tak ty budeš se mnou tady fandit, jo, svýmu bojovníkovi. Jak se jmenuje? Nevím, jak se chceš, aby se jmenoval? Jo, počkej, on tady se znám. Já ho mám dole. Máš ho dole? Já. Podívám. Tady. To je Black Sheet Bill. Můžu mu říkat jenom Black? Můžeš mu říkat Bill. Bill. Black Bill, můžu říkat Black Bill. Tak, svýho bojovníka naproti mému bojovníkovi plocha musí být rovná. Můžem? Jo. A jedem. To jo, tak si vyhrála, 1-0 vedeš. Máme bojovníka? Jo. Tak já jsem připravený, tak jdeme. Pojď, pojď. Je, zase vyhrál. Jo, 1-0 vedeš. Vem si bojovníka? Ne, ne, 2. Už 2-0, jo. Jo, 2. Cera. Snaž se! Tak jedem! Makej! Makej! Ale to... To se není pravda! 3-0! 3-0! Tak pojď, jedem! Makej! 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 Dej mu! Jo! 3-1! 3-1! Dobře ty, pojď, give me 5! Tak, jedem, připravený? Jo! Pojď! Ne! 4-1! Tak pojď, sumo jedem. Makej! Ne, to nebylo. To nebylo, to není. Dej si ho nosí být celý u sebe. Tak a pozor, už ho polož. A jedem. Ne! Já chci taky vyhrát někdy aspoň jednou. 4-1. Tak hop. A ten tu je lepší. To snad není pravda. 5-1. 5-1, tak hrajeme do 10, jo? Tak, makej. Neboj se ho! 6-1, tyjo, to snad není pravda. Makej, jedem. Makej, a vím, to snad není možný. Tak se snáš trošičku. Můžem? Jo. Tak jedem. Makej, hele, teď to vypadá dobře. Tyjo, a zase prohrál. Kolikže? 8-1 už jo, tyjo, dostávám teda dobrou bídu teda. Tak jedem, pojď, trošku se snáš. Tyjo, ale to nespravedlivý, já jsem si všiml, ty vyhráváš, protože normálně on tenhle ten je fakt dobrý, on má totiž ty ručičky takhle a on ho vždycky takhle chytne a vystrčí ho normálně ven. A pak musíme se podívat, co tam máme za bojovníky, protože tenhle ten je teda opravdu, jako moc se nesnažíš, že mu já tě vystřídám. Tak jedem. Pojď. Takej, no to je šikrý. Tak pojďme, no, tak asi rozhodující bitva už teda. Jedem. Jo! 10-1. Tak hele, tenhle ten prohrál 10-1. Já se podívám, jak se jmenuje. A můžu se, ne, já se Night Nick mám já. A podívejte se, my vám ukážeme celou tu, on to krásně vibruje tady do ruky. Tady máme takhle celou řadu takovýchhle bojovníků.
Jo. A je jich tady fakt teda velká spousta. A i z druhé strany. Jo, hele, co tady je. Ty jo, to vypadá jak Rainbow. Teď doufám, že ho tam budeme mít. Rainbow Roxy. Ty jo, teda musím vám říct, teda to je fakt hezký, to potom zabereme ještě úplně detailně, protože teda to jsou opravdu... Moc pěkný. Ty jsou opravdu moc pěkný. Jsou tady různý prostě jakoby skupiny. Jaký máme my? Je jich tady fakt hrozná spousta. No my právě máme štěstí, že my máme jednoho tadyhle z Combat. To jsou nějaký bojovníci asi. A pak tady máme ze skupiny těchto těch strašidelných. Wild Card, Card Blanche. A z jaký máš ty? Ty jo, moje angličtina jako nic moc, pardon. Zaký? Teď jsem to říkal, jako opakovat to nebudu, hele. Takže dám se podívat, co tady máme teda v tom, jo. Měli jsme tam totiž toho piráta. A měli jsme v tom jednom balení, jsme měli plus dva mystery, jo. Takže to vlastně bude překvapení, chci si to rozbalit sama? Jo. Tak jo, tak rozbaluj. To je dobrý, jak nám to tady furt vybruje, viď? Jo. To je sranda, jo. Já mám to dám... Počkej. Já mám to dám k mikrofonu. Ten je pěkný! Kecáš, tam je ten rainbow. Hezky. To je nějaký vánoční, hele, takže vánoční skřítek. To chci mít já. To chceš mít ty, tak já tě ho vyměním mezi tím. To mám ještě jeden. No jasně, tam jsou dva. Tak to. Ty, boxer. Ne. Ukaž boxera. Ne, toho chci mít já, Dobře, tak toho budeš mít ty, teda. To je sranda to vyměňovat, jak vám to vybruje v těch rukách. Teď, když to vypnete, tak to pak nezaplete, že jo? Takže tak ukáž. Takže ještě jednou si ukážeme teda, jak se tam jako nasazuje, jo. Vr. To je jak když vám píše někdo SMSku. Takže takhle vezmem, jo. A prostě zaděláme. Jo, máme takovou krabičku. A takhle to nasadíme. Nasadíme na krabičku a je to. A máme připraveného bojovníka. Vypadá mimochodem takhle. Vypadá docela dost jako naštvaný boxer. Já vás bil. No, možná se tváří jako když má trochu křeč teda. Vypadá jak kdyby měl křeč. A já mám veselého skřítka vánočního. Tak jsem zvědavý teda, jako jestli vánoční skřítek jako bude pořádný bojovník. No, já tě zbil. Tato hra nezbuzuje násilí v dětech vůbec, ani trošku, tak pojďme, jsme připravení, budeme hrát teď už jenom do pěti. 3, 2, 1, můžem. Okej. Vánoční skřítek vede 1-0, pojďme, proč ho máš hlavou dolů. Tak makej. 1-1. Makej. Bojuj, nebu, hezky. Vem si toho svýho. Ale jak má takhle tu pěst tady, jo, ten se toho vůbec nebojí. Tak pojďme, připravený. To je holka všechno. Je to holka, jo. Nechceš toho kluka? Nechci toho kluka, když vedu 2-1, ne, to víš, že jo. Tak budeš mít i s tím a tím. Ne, já si chci dohrát s touhle. Tak jedem. Jo, 2-2. Já jsem ji možná měl vyměnit. 2-2. Pojďme. A hele, teď vydrželi hezky, super. 3-2 vedeš, teď jsem přemýšlel, matematika. A jedem. A teď to byla trošku delší bitva. A je to 3-3. Takže pojďme. Tohle je hodně vyrovnaný a už vedu 4-3, takže stačí mi jeden bod a teď konečně vyhrajem. Tak a jedem. Zbího. Vytlač ho, ty zbího. Takže, hele, teď jsem vyhrál já. Každopádně, prosím vás, kdyby byla rovnější plocha, myslím si, že by vydrželi na té ploše mnohem déle. Mimochodem, tady jsou takový jakoby drážky, jo, takže oni tam fakt jako bojujou. My tady máme trošičku teda jakože stísnější podmínky. Jo. Další věc je, a to je hrozně důležitá, že si můžete tuhletu dráhu vymyslet sami. Můžete si vymyslet svůj vlastní ring, svůj vlastní prostě nějaký místo, kde se tyhle ty nanobrouci v podobách těchto různých nestvůr, voblud a podobně, tak tam budou bojovat. Děkujem!
Takže tam budou bojovat. No a akorát přemýšlím, Adelko, kde by se to dalo sehnat vůbec takováhle hračka? Z bambuly. Z bambuly? nebo v bambuly? Z bambuly. Z bambuly, já myslím, že spíš v bambuly, Adelko, ty bambulo. takže kdyby náhodou, věď, Adelko, tak se to dá, tak se to teda dá sehnat bambuly. A je to úplná novinka, jo. Letos úplně prostě nově, to sem dorazilo, takže když vymyslíte nějakou větší dráhu, to za mě jako mě přijde, že to je možná trošku menší, že by to mohlo být jako mnohem větší, ale je to super, to se dá vymyslet. Co si o tom myslíš ty, Adelko, závěrečné zhrnutí? Jako je to dobrý. Líbí se ti to, je to sranda, viď? A jako takhle s dětma, zase musím říct, jako že když jako venku někde před školou nebo před školkou, že jo, prostě takhle mít tam ty brouky schovaný, schovaný se podíváme, jestli se tam vejde, viď? Tam se dají totiž dát ty kartičky, umíš to vypnout? Ty jsi to zapnul vlastně už, jo. Ježiš, nervy to tam tak. Počkej, tady. Tak počkej, tak schovaně to vyzkoušíme, jo? Jestli se tam vlezou takhle ty bojovníci. No jasně, a tady dáš toho nanobrouka. A ten se tam bude vejít. Ten se tam bude vejít, podívej. Vypni to už. A tady chudák, počkej, mu se to tam... No jasně, tam bude určitě totiž návod, jak se to tam vejde, jo? Já na to přijdu. Teď tam bude střih po 10 minutách, jak jsem na to přišel. Tady se dá tenhle ten čtvereček, vidíš? Dej ho tam, aby to šlo, nemusí to být takhle. Otočit. Ještě otočit. Takhle jsou tam ty černý, jo. A teď tam dám nanobrouka. Tak, ukáže Adelko, jak tam dáváš toho svýho. No, šup, a je tam? Jo. To je super. A vlastně to takhle, tenhle ten nám vyskakuje ven, ten bojovník, ale... No. No, jako když na to člověk teda přijde, jo. Počkejte. Jo, takhle. Jo. Takhle, jo. Hele, tak se to zavře a je to tam jako, to je super. Hele, Adelka, víš, co je super, že to normálně vezmeš, strčíš to do kapsy. Máš kapsu nebo nemáš kapsu? Mám. Nemáš, viď? Mám. Ukáž. No jasně. Strčíš to do kapsy a jdeš do školy. Já myslím, že je dobrý, ne? Jo, vezmu si to někdy do školy. Já myslím, že když se zeptáš paní učitelky, tak asi klidně, jo? Hele, já myslím, že tato hra 5 z 5. 5 z 10. 5 z 10, jo. Tak dobrý, tak Adelka má trošku jiný známkování, nevadí. Každopádně, prosím vás, ještě jednou, Hexbox, jo, tohle byl Nanobrouk, bojovník jako blázen a my máme pro vás důležitou informaci. A to je ta, že úplně stejnou sadu můžete vyhrát pro sebe. Stačí nám na náš e-mail tataaadelka@gmail.com napsat, kde se dají koupit tyhle ty nanobrouci. Ve který prodejně, Adelko, se dají koupit tyhle ty brouci. Nepište to do komentáře, zbytečně byste někomu napověděli. Napište nám to na e-mail a my jednoho z vás, já myslím, že tak maximálně do 14 dnů od tohohle videa vybereme a pošleme tuhle tu super hru. Takže pěstička, pecička a u dalšího videa čau. A nezapomeňte nás na nás se koukat i příště. Přesně. Tak ahoj. Čau. Ahoj.